Ahoj, pět se vám hlásí Dr. Roze s dalším dílem z hry Game Dev Tycoon. Opět jsem odehrál pár let, abychom tady netrávili zbytečně mnoho dílů v téhle hře, protože když to člověk hraje sám, tak ta hra je zábavná, dostatečně mě to baví. Jo. Vždycky si to zapnou tak a u ničeho, co sledu, si tak jako jenom tam klikat nějaký hry a vydělávat peníze a snažit si získat nějaký ty achievementy, ještě co tam jsou, ale chápu, že na sledování to nebude jako zase nic extra, protože to je ve výsledku relativně repetitivní. No, my jsme se trošku posunuli, nebo já jsem se posunul, vydělal jsem nějaký peníze, mám 14,5 milionů, jo. Kdyby to bylo řekl, že jo, ale jsme zkrachovali a teďka vydělávám taky peníze. Najal jsem dalšího člověka tady a nemůžeme generovat zprávy. Teď jsem vydal novou hru, podíváme se, co jsem vydal za hry, jo. Můžeme se aspoň v rychlosti mrknout, co jsem vydal za hry, abyste věděli. Takže jsem vydal Oblaka hněvu 3 střemhlavý let, protože byly trendový simulátory. Já si myslím, že je dost podstatný k tomu, abyste vydělávali, je v momentě, kdy ten trend, tak vydat tu hru, která je v trendu. A to vám dost pomůže, protože je o ní velký zájem. Takže to je dobrá záležitost. Náklady jsou milion, jako náklady milion, to je neskutečný, jo, 7,25, 10 000 fanoušků, 10,5 000 fanoušků jsme na tom získali, dobrý, tady to bylo horší trošku, ale furt přes 2,5 milionu, velké oko, dystopické adventurní RPG, tak to taky fajn, tady Burza 3 až na měsíc, nebo na měsíc, obchodní strategický simulátor 8,5, necelé 2 miliony, ale náklady byly pouze půl, tak to je v pohodě. Asi Život 2 dospívání, je to RPG s tematikou života, tak tam to taky necelý 1,5. Oživlé zkumavky, to jsem zkusil, tu šílenou vědu, to téma, to jsem nikdy neskoušel, tak jsem chtěl zkusit, říkám simulátor, že by to mohlo být, tak jo, hodnocení, ale tragický a prodej taky, to bylo špatný, špatná byla i Prérie, akce z divokého západu, co bylo výborný, byl teda Čaroděj dobroděj, 4 nová krev, fantasy adventura, a teď já nevím, jestli tohle už jsme měli na videu nebo ne. Je možný, že ne, ještě stínový válečníky, akční RPGčko s ninjama, nic moc. Dobrá byla lovecká sezóna 2 na mužce, simulátor, hledání vraha, detektivní adventura, to jako šlo. Co bylo hodně super, byla Nadvláda, historická strategie, teď můžeme udělat pár pokračování. Nadvládu, Game Man, Darwina možná můžeme zkusit, Nový svět, kolonizační strategie, Oblaka hněvu, co jsme dělali teda, víte, co bych mohl zkusit ještě? Kde to je? Tady máme vesmírné tažení stále na tahu. Tak jo. Čaroděj dobroděj 3 návrat mága. Ne, dračí války, jak se to jmenovalo. Dračí války znovu zrození. Tak. Pojďme udělat pátý díl. Pátý díl dračích válek. Vytvořit pokračování. To je hodně dávno, co jsme něco takového dělali. Chtěl by to možná trošku lepší seznam, ale ta hra už je stará. Já budu přemýšlet, jak to budu vylepšit, ale ta hra už je. Líbil by se mi Game Dev Tycoon 2, jako, jo, to by bylo super. Dračí války, jasně, takže fantasy. Nebudeme multižánrově nic dělat, necháme to takhle. Dračí války 5. Ztracená vejce. Ztracená vejce. To by mohlo být dobrý. Dračí války, to by teďka připomíná aktuální vývoj v Stellaris. Tak mobily vyšly mimochodem herní. Tak já nevím, jestli se do toho pustit, jestli zkoušet nějaký mobilní věci. To by v tomhle ohledu by bylo super mít druhý tým, jako, který by pracoval na mobilních hrách a tenhle hlavní tým zase na PC hrách a tak dále. Že? Tak střední hra, ano, uděláme střední hry, protože máme už přes 100 000 fanoušků, takže děláme střední hry, tak to je zajímavý, protože já musím vlastně rozdělovat ty lidi do jednotlivých těch kategorií. Tak, příběh, strategie nepotřebuje žádný. Hratelnost, já nevím, jestli hratelnost je technologická záležitost nebo
designová, ale evidentně je to technologická designová, protože ten člověk na tom designu ten člověk, co má technologii, tak je daleko víc vyčerpaný. Jo, ona je vyčerpaná, protože dělá tohle. Aha, OK. Ne, tak to je chyba. Engine, to je technologie určitě. Tak ji tam necháme a tebe dáme takhle, dobrá. A já budu dělat úkoly asi nějaký. Takže tak, jasně. Engine novej by to chtělo ještě udělat taky. Jo, to by asi takhle bylo dobrý. Tak, budu rychle. Píšte kód. Mediální anketa, zdravím. Tady Jörg Lunger z Game Nova. Zaslechl jsem, že Z Interactive pracují na nové hře. Chtěli byste si podělit o nějaké informace o vašem současném vývoji? Ano. Jaké jsou vaše očekávání ohledně Dračí války 5 Ztracená vejce? Myslíte, že hra bude kladně přijata kladně? Ano, vyhypovat. Ono se vám to může vymstít, ale nám se to minule nevymstilo. Vyplatilo, teď se nám to určitě vyplatí taky. Dáme střední stánek za 500 000 na herní výstavě. Tak. A dáme rozhodně tohle. Dialogy tam nepotřebujeme. Na umělý inteligenci bude pracovat Zoe a na designu úrovní bude pracovat tady Landon McCoy. A já si vezmu tady dialogy teda na starost, abych taky něco dělal. Abych, to nevím jak dát takhle, asi takhle ne, takhle dáme. Tak, ještě dáme marketing a dáme magazíny a demo verze. Vydáme demo verze. Chyby, sakra, vypadá to, že Oblaka hněvu 3 střemhlavý let. Má nějaké skryté chyby, o kterých jsme před vydáním nevěděli, někteří, ježišmarja, to bude muset to, ano, jasně, stačí patch, ano, ale až dovydáme tuhle hru, teď nemůžeme si tím příliš zaobírat, jak dlouho, 7,25 milionů, 658 tisíc prodaných kusů. Tak, design určitě, zvuk určitě, grafiku dáme trošku na míň, takhle. Tak, a design, teda zvuk, to nám to naše, hele, zvuk, na zvuku budu pracovat já. Grafika, to je asi technologická záležitost, tak to bys mohla udělat ty. A design to dělá Landon, že jo. Jasně, ale to by mohla dělat Katrin, protože ona má lepší design, tak. A to dáme tam a je to. Máme velký zájem je o to. Nedosáhneme rekordu, já už jsem jich dosáhl, já jsem tam viděl, myslím, že nějakých 140 nebo něco, tak to jsme už někde daleko s těmi hodnotami. Kolik bude lidí? 300 tisíc, 350 tisíc, no nekecej, 368 tisíc, super. Dostali jsme se aspoň do top 100? Ty vole, jsme se z 368 tisíci nedostali do top 100. Tak šup, dělejte. Já mu nemůžu teďka dát ten patch opravnej. Ono už to možná nejde, tyjo. Už jsme to možná propásli. Novinky, nedávné prosby, au, no, mnozí fanoušci jsou zklamaní. Já jsem přišel o 2000 fanoušků. Jsem měl 122 tisíc. No nic, on se dá dělat. Tak, šup, ještě to, ale to možná bude, to bude rekord, jo. To je double rekord. Dobré vedení, ty vogo. OK, tak počkej. Zvýšení platu, jasně. Nový výzkum, morální rozhodnutí, interaktivní příběh, OK. Dáme školení, ty, já bych chtěl dělat tyhle školení, ale na to já nemám body výzkumu, ty. Já už jsem 12 let před koncem, vlastně. A tyhle školení, jako to, jak dám, tyjo, to oni musí úplně, to musíte od začátku hodně. Musíte mít od začátku docela štěstí, nebo jet na ten výzkum hodně. Design bychom trošku potřebovali asi potrénovat tady u mě. Všichni si dají školeníčko. Ty si dáš taky to samostudium, ale si dáte trošku. Ty si dáš taky design, ty budeš hodně designová.
ty si dáš... ty bys mohl něco tady, samostudem, klenoty herního vývoje a ty si dáš... Ty potřebuješ technologii trénovat, tak ty technologii. Tak všichni se školí. Recenze Dračí války 5 ztracená vejce jsou tady, tak pojďme na to, uvidíme, co se z toho vyklube, z toho... A, sedmička, tak co? Osmička, dobrý, no, tak čekal jsem osmičky, devítky aspoň. Osmičky dobrý, 7-8, to je fajn. Velmi zábavná, velmi dobrá, super, nádhra, jako hodnocení je to dobrý, že jo, samozřejmě, ale čekal jsem větší trošku. Jaký budou prodeje? 100 tisíc, 150, 200 tisíc, 243 tisíc v prvním týdnu, ty krásu, dobře. Z Interactive nedávno vydalo pokračování své hry Dračí války 4 znovu zrození. Nejnovější díl nese jméno Dračí války 5, ztracená vejce a u kritiků se dočkal výborné odezvy. Kritici pochvalují, že Dračí války 5, ztracená vejce využívají novější. Edgy naudává hře inovativní nádech. No to je to, když vlastně děláte pokračování těch her s těma staršíma enginama, tak ono to dost to. Myslím, že na čase přesunou společnost, já si myslím, že ještě ne, ještě počkáme, ještě ne, 8 milion, tyhle, to je půlka peněz, děláš srandu, ne. V nedávném exkluzivním rozhodu se Dr. Z zakladal společnosti za Interactive velmi odvážně, co? Velmi odvážně, jo. V nedávném exkluzivním rozhovoru se Dr. Z zakladal společnosti Interactive velmi odvážné poznámky. OK, já už jsem myslel, že jsem hloupý, ale to je hloupě napsaný. O vyvíjené hře blablabla, že si bude jednat to v skutku úspěšný titul. OK, jasně, bylo trefo do Černého hora, obdržela velmi kladná hodnocení, celkově to mělo pozitivní dopad na prodej, ano, super. Jak to stoupá ten třetí týden. Průmyslový zpravodaj, právě jsme se dozvěděli, že prodej nedávno vydané hry Dračí války ztracená vejce přesáhly 500 tisíc, super, v třetím týdnu, to je krásný. To by mohlo být i milion, tyjo. Ne, když milion je daleko. A tyhle ty tablety, to je k ničemu. Tak. Kdo tady analýza trhu? Adventura je populárním žánrem, jo. OK. Vygeneruj mi zprávu. Ty mi vyzkoumej nové téma. Já to furt... Chirurgie, škola, dáme škola. Já jsem dal děti škola, tyjo. Tak dáme chirurgie. Dáme chirurgie. A uvidíme, třeba dáme nějaký simulátor nebo něco, to by bylo být zajímavý. A jo, vás pošlu na dovolenou, tebe pošlu taky na dovolenou. A to je hotový, ty generuješ. Pojď, dělej, tebe taky pošlu na dovolenou. Poslat na dovolenou. Milion! Yes! Máme milion! Nadšení kolem hry zřejmě nemá konce. Ano, zpráva o hře. Hratelnost je důležitá. Mírně důležitý je zvuk. To víme tyhle věci docela už, takže to je v pohodě. Takže 1,1 milionů, to je krásný. A myslím, že tam je achievement na 10 milionů prodaných kusů. No, něco takovýho, tak to je ještě daleko. Ale ještě můžeme dělat ty, že jo, ještě můžeme dělat velké hry, ale to ještě asi na to nemáme dost fanoušků, si myslím. Tak, pojďme adventuru, vytvoříme další pokračování nějakého staršího titulu, protože to je dobrý z hlediska těch recenzí a hodnocení expedice, těch hodnocení a článků, kdy vlastně nám to dává plusový body tohle 100. Do jeskyně 3, do jeskyně 4 dáme, ne? To jsme neměli, do jeskyně 4. Do jeskyně 4, to byla docela tragédie. No, jsme neměli. Do jeskyně 4 dáme, Dungeon Adventura. Bo takhle, tady, do jeskyně, tak. Do jeskyně 4. Ztracení. Ztracení, střední hra všichni, Dungeon, Adventura.
PC, 3D V2, jasně, dobrá kombinace, dobrý, jdeme na to, pojďme, vyvíjíme hry. Dobrá, tak teď je to zase všechno naopak, protože engine není úplně podstatný, hratelnost taky není zase tak podstatná. Ty procenta teďka, nevím úplně, co přesně znamenají ty procenta. Základní fyziku asi nepotřebujeme, že jo. Dáme to takhle. A příběh asi designová záležitost, že jo. Takže dáme takhle. A technologicky je hratelnost. Hratelnost je technologie. Nebo je to taky design? Engine, to bude technologie asi. Já tam dám sebe a uvidíme, co to udělá. Já jsem takový všestranný. Já si právě nejsem jistý, co tohle dělá, no. Jestli hratelnost je jako design nebo technologie. Protože hratelnost může být ovlivněna oběma složkama, podle mě. Jak tou technologickou, tak designovou, že jo? Okay. Kvalitnější dialogy rozhodně, dialogy, to bude designová záležitost, dialogy. Design úrovní, to je samozřejmě, počkej, tak tebe dáme sem a umělá inteligence, to je jasná technologie, takže ty jsi tam, dobrá. OK, takhle by to šlo asi možná, uvidíme. 135 tisíc fanoušků, to by šlo, zájem není tak úžasný teda, ale minule byl ještě veletrh, tak to. Takže design, ty vezmeš tohle, grafika, zvuk není tak podstatný. Grafiku si vezme na starost, tu má Zoe a já mám tohle, tak to je v pořádku, takže jdeme dál. Prodej je ukončený, prodali jsme přesně 12,5 milionu, nebo tržbu, jsme měli 12,5 milionu a kusů bylo 1,1, ty vogo. To jsou pořádný dardy už. Dobrá, technologicky to rozhodně nebude bomba. Designově taky asi to nebude, i když možná jo, designově se dostaneme na rekord. Když budeme teďka ještě chvilku na tom, no a než to odbagujou, tak ono tam něco přibyde. To tam přibyde pár bodíků ještě. Ještě, šup, 153, bum bum bum, další bug, odbaguj to. Ještě nějaký bodík do designu, no super, tak dokončíme to. Ne, chyba, 154 není to rekord, jak to, že to, co jsme měli minule? Je škoda, že tyhle zprávy já nevidím u těch předchozích her, jo, jakože co jsme vydali, abych viděl. Nebo to jsou zkušenosti získané, ale ty kombinace, jak jsem to tam na to si člověk musí pamatovat. No. Kooperativní hra, žádné načítací obrazovky, přesunout společnost. Ještě ne. Ještě jednu hru. Ještě nějaký pořádný titul. Výzkum. Potřebuje něco vykoumat. Příběhy, větvený příběh. Pojďme vyzkoumat něco většího, asi by to chtělo. Co? Grafika tady, lepší grafiku, pojďme udělat. A kdo z vás má seznam zaměstnanců? Kdo z vás má nejlepší výzkum? 253, 203. London, OK, takže. Shit, jsem chtěl stihnout dřív, než tam budou ty recenze. 8, dobrý, tyjo. Ta desítka mi tam teda jako 9, nádhera, 8, dobrý, devítka by mohla být další, druhá, ne, osmička, nevadí, super, adventura se hraje dobře na PC, skvělé pokračování, já si myslím, že to je skvělé pokračování. Ty mi dej výzkum, máme už jenom 66 bodů výzkumu, tyjo, to je málo, ale můžeme dát větvený příběh asi. A vy dva školení. Ty na design a dáme to lepší školení. Dáme praxe. Design je tady. Co tady je? Výzkum, rychlost, technologie. Proč tady dvakrát technologie? K čemu to je? To je 2, 2. To je jako rovnoměrný. OK, tak spíš technologii.
teda spíš technologie, spíš design, tak boom, a tobě zase dáme spíš, ne, naopak, já jsem vůl, tobě technologie, tam tý design, shit, no to nevadí, tak tobě dáme tu technologii taky. Ok, to byly poslední body výzkumu, no, tak nic. Nevím, jsem dal design správně. Ne, jsem dal správně design, já už blbnu. Ok, dobře, dal jsem to správně. Tak, pokračování. Výborné, odezvy se to dočkalo, kritici pochvalují novější engine. Ano, zase prostě, jo, to hodně pomáhá. Ok. Střední stánek mi tam dej, stojí 500 000, ale co se dá dělat, starý engine. Hej, to je náš, prý starý engine, to je náš engine, který teďka používám. darovat. Ok, darujem ho, ale ten náš engine. Musíme ještě zapracovat na engineu teďka, než se přestěhujeme. Starý engine, celkově jsme získali 4000 fanoušků, ok, dobrý. Tak jo, až to dokoumaj, já ještě dám teda vygenerovat zprávu, třeba tady s tebou, Landone. Nedávno přisali jasně 500 000, dobrý, no milion to nebude asi, i když ono to má stabilní docela prodej, ještě se zvedají, tyjo, wow, a tady už to plesne, tady bude poklus. Tak střední stánek, tam je do jeskyně, plus je tam ještě dračí války, tam jsou, já už to nevidím, to je tak malý písmo normálně, to je taky malý titul. 434 000, tak jestli teď už nejsme v top 100, nejsme, ok, tak nic. Dobrá, my jsme dokoumali, analýza dokončená, design světa je důležitý, my jsme dokoumali pár věcí, takže pojďme vytvořit vlastní engine. Dáme tam 3D grafiku V3, necháme tam V2, to už je asi jedno, nebo ne? A jo. Necháme tam 2D grafiku V3, kdyby se náhodou na něco hodila, nevím na co, já jsem ji nepoužil v předchozím engineu a dal jsem ji tam, takže takže nevím. A hry více hráčů, podpora módů, to bude drahý jako svině, easter eggy, kvalitnější rozvětvené dialogy, virtuální ekonomika, soundtrack, větvený příběh, pokročilé předělovky a to je všechno, že? Monozvuk nechceme. Tak, milion. Ok, vytvořit engine, to bude na dlouho. No, bude na dlouho. 3D V3 engine. Tak jo. Milion nedosáhneme v prodejích, v kusech, ale těch 900 000 ano, tam bude, to je v pohodě. A chvilku se to stáhne z prodeje. Dobrá, takže jedeme. Vývoj nového engineu na plné pecky. Já bych mohl ještě obsadit pátou pozici, aby nás bylo co nejvíc. Mimochodem teda to vyhledávání zaměstnanců je strašně divný, protože minule jsem utratil 150 000 za nové zaměstnance. Ještě ne, jdoha je. Za nového zaměstnance, jako za hledání. A našlo mi to tak otřesný lidi. Nebo lidi byli asi hodní, ale jako programátoři byli otřesní. Lidsky byli asi v pohodě, nevím, o tom jsem se s tím nebavil. Tak jo. Dobrá, jo, dáme ukázky, dáme 200 000 náklady. Nebo 300 000, 350 000, ať nežeru, tak dobrý. Pojďme školení, dáme, já potřebuji ty body výzkumu, sakra. Tak pojď to hledat aspoň u sebe. Ty ostatní jsou dobrý. Ty jsem školil hodně. Tak. Máme tady 321 design, 78 technologie, to je špatný. 175, 24, to je šílený. 307, 92, co to je jako? To je hrozný. No nic, já ji najmu, to asi tuhle, 302, 209, 302, 209, 321, 78, no, a chce ještě míň, tyjo, vezmeme Steve Larson, tak, nový výzkum velké hry, už můžeme vybírat velké hry, protože na nás hodně, ale ty půjdeš se školit, jako, uvítací kurz, čau,
Ty se bude školit, on nebude programovat, on se bude školit velký hry, ještě nebudem dělat asi chvílku. Chvílku. To ještě počkáme. Můžem dát nějakou zakázku zatím, najít zakázku. Jako malou aspoň, aby jsme tady neseděli jako ty dýti. Tohle 8 týdnů. To by mohlo být dobrý, ne? To zvládneme. Ty tři to zvládnou, si myslím. No, dobrý. A on se k ním přidá ještě, tak to je taky fajn. Ten se k ním taky může rovnou přidat. No, už nemá podporu, v pohodě. Jak jsme teda, jaký jsme měli zisk? 9,5, 11, 6,2, 2,6, to skočilo, tyjo. Dobrá, počkej, a kolik byly náklady? 1,1, 1,31, okej, okay. Tak jo, tohle by asi šlo, času je až kam, já myslím, že jsme se dobře to, smlouva o dílu splněna, jasně, tady máme 112 000 peněz, já myslím, že jsme se posunuli zase nějak. Hele, příště už budeme asi ve velkém studiu a budeme zkoušet možná velké hry, nebo já nevím, počkej, musíme vyzkoumat, že jo, velké hry, nebo potřebujeme to vyzkoumat? Prvé velké hry, ano, no, to bude chvilku trvat asi. Máme nový engine, tak já budu zkoušet nové věci na novém engineu a zkusíme vydělat nějaký peníze a vrátíme se pak ještě. Ono, rok 35 konec, máme rok 24, já myslím, že ty dvě videa ještě se tam vlezou. Já myslel předtím, ale teď, jestli se posunu, udělám video a pak ještě na závěr video, jakoby. Já chci ten 35. rok mít vlastně jako závěr. Takže jo, to by asi šlo takhle. No dobrý, tak my příště budeme programovat nějaký pořádný hry a přestěhujeme se třeba, co já vím, co bude. Nebo možná zkrachujeme, kdo ví, těžko říct, to je taky možný. Pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Game Dev Tycoon a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.